Čau lidi, vítám vás u mojeho dalšího videa. Kdo mě zná z mého starého kanálu ví, že jsem tam měl nějakou pyrotechniku rozjetou. Ten kanál byl docela slušně rozjetý, jenomže se mi dostal nějaký vir do telefonu. Já jsem tam neměl v tu chvíli nainstalovaný antivirus, nějaký program, aby to ten vir vyhledalo, takže se mi vlastně dostali do telefonu. A tím, jak jsme dostali do telefonu, tak vlastně jsem musel dát tovární nastavení. Byl jsem s tím v outu, tam mi řekli jedině to tovární nastavení. Nic jiného jako jsme nějak nedostali, tak jsem dal tovární nastavení. Heslo od YouTube jsem si nezapamatoval. Nezapsal někam, abych si ho pamatoval. Takže jsem musel udělat nový kanál. Mimochodem to se dozvíte v mojím úplně prvním videu na tady novém kanále. A rozhodl jsem se přetočit ty videa, které byly na tom starém kanále, na ten nový kanál, který se jmenuje stejně, David Zámečník taky. A jako první video, jako bylo tam, si dáme zase tu pyrotechniku. A ještě se rozhodnu, jestli ještě dneska natočím ten balistický gel. A pak bych ještě chtěl natočit jednou ty fontánky, no. Ale ne s tím krakatit, ale jenom rozpustilé fontánky, Crazy Balls. To bych teda také natočil, no. A možná bych tam teda ještě přidal k těm fontánkám, bych tam asi ještě přidal nějakého emana nebo něco, co lítá, jo, něco, aby to mělo větší obsah, to video. Takže jo, jdeme na ty petardy. Tak jako první, tu mám 100 pirátů od firmy Klásek, 100 pirátů v kartacích. Jako další tu mám Big Triangle, petardu. Další tu mám Dum Bum, petardu. Dum Bum Mini, petardu. Pískací raketu, někdo ji zná jako hvízdalku. Protože když letí nahoru, tak dělá zvuk pískání. Dále tady Windowmaker, Minibomb, Black Petard, Big Jumbo Apache Warrior, Velká bomb, La Bomba. Vzal jsem 4 La Bomby, spojil jsem je dohromady. Vypadá to takhle. Mohla by to být docela slušná rána. Uvidím. Určitě na to natočím test. Test budu točit na každou petardu, kterou tady vidíte. Takže uvidíte úplně všechny ty, které tady budou vidět v tom videu. V nějakým takovým testu je uvidíte. Tak, jako další. Tu mám petardu. To už není petarda, to je vampír. No, je to taková petarda, ale je to něco podobného jako Eman. Ten vypadá takhle, je to hrozně malinká, ten Eman. Je to něco jako vosa, vosička, čmelák, čmelák je na zemi. Tak tady to letí do vzduchu, také se to točí v tom vzduchu a dělá to takový světelný efekt. Jako další, co vám ukážu, tu mám nadýmáčka, pak tu mám malý kompakt Striga, psáno Stry, Stotor, měkký IGA, a dál tu mám velikánskou fontánku Silver, která má 500 gramů složi. Vyrábí to firma Klásek a stála mě 150 korun asi. Je to docela drahý, ale viděl jsem i větší fontánku, tam měla 15 gramů, ještě o 1 kilo víc. Tahle má půl kila slože. A ještě tu mám velikánský kobereček 1000 ran. Má asi 6 metrů. Je fakt hodně velký. A na ten taky natočím test, do komentáře pište, kdy chcete, abych udělal ten test tady do toho
abych udělal test tadyhletý petardy, koberečku velkýho, koberce. Tak tam pište, když ho chcete vidět. Já se rozhodnu podle komentáří, jestli to dám dřív, nebo až bude na čas. Na Dýmáčka abyste mohli na mém kanále na YouTubeku vidět už teda ten pátek, 11. prosince. No a pak plánuje potom další video na 25.12. na moje narozeniny. Malý kompakt 25 Transtrocia, který jste před chvilkou tady v tom videu viděli. A ten se teda chystá na toho 25. Jako další se můžete těšit na testy tady na té pyrotechniky. To je to, co jste viděli ve videu, odpalím to po jedné petardě. Že vlastně od každé petardy jednu. Od každého druhu petard jednu petardu. Budou to testy petard. A to video se domluví na Silvestra. 1.1.2015, tam dám tady tu fontánku Silver. Je to velká, bude to takový test té fontánky. A pak bude, možná, něco slibuju, 9.1.2015, což je sobota. Tam dám další video a to bude zbavování pyrotechniky, kde byste viděli zase od každého jednu takovouhle petardu, jako na Silvestra, akorát, že budeme něco demolovat, nějakou třeba kalkulačku starou, nebo telefon, ovladač, jo, něco starého, co nefunguje prostě, co prostě odpálíme. Tak, to bude asi takhle programu a tímto se s váma chci z dnešního videa o pyrotechnice rozloučit. A ještě chci říct, že teda přetočím video ještě na ty fontánky, akorát to bude teda Crazy Balls, no. Už jsem se rozhodl, že to bude teda Crazy Balls a rozpustilé fontánky tam teda natočím, no. To bude teda asi všechno, takže ty fontánky bych tam mohl dát možná v sobotu 12. Tak v sobotu 12. se můžete těšit na další video na fontánky. Tak a do komentářů, jak jsem říkal, můžete teda psát, kde chcete vidět ten kobereček, test tady toho koberečku. A jenom z mojeho starého kanálu vám chci jenom říct, těm otravným magorům, co píšou debilní komentáře a se mi nemají neumí natočit žádný video a když už, tak tam mají za třeba půl roku 5 zhlídnutí. To jsem myslel na tom mojím videu o pyrotechnice na druhém kanále, kde jsem měl za týden nějakých 750 zhlídnutí a psal mi tam nějaký livestream, z nějaký kanál livestream mi tam psal, furt tam provokoval, tak ten mě naštval docela a takže takovýhle komentáře bych jako nerád, to radši dejte dislike a nepište nic, jestli chcete provokovat. Byl bych rád, kdybyste tam žádný takovýhle blbý komentář neobjevovali. Jinak budu zlej, hodně zlej. Tak to je asi z dnešního videa všechno. Udělám teda určitě ještě ten balistický gel dneska, který tam taky dám dneska. A jak jsem říkal, dále bude na Dýmáček v pátek a hned v sobotu dám nový video, fontánky. Tak to je všechno, díky za zhlídnutí, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr nebo koment a čau.